Antonín se rozhodl vrátit zpátky domů ze Tichova, protože věděl, že nemohl nechat svoje fanoušky dlouho samotné. Bohužel mu lidé z Ústí ukradli kolo. Kde je moje kolo? Tady jsem parkoval. Rozloučil se s ušopleskem a vydal se na dlouhou cestu přes hory a doly s batohem, kde měl toaletní papír a záchod a měl taky u sebe svoji kládu. Jak došel domů, lidé věděli ze zápachu, že je zpátky. Podepsal svůj kontrakt za Mirošov a zkusil zase hrát. Protože byl tak špatný ve fotbale, musel zkusit všechny pozice a když říkám všechny, myslím skutečně všechny. Zkusil obránce, ale tam zkoušel Brexit na každého hráče, dokonce i na rozhodčího. Když byl v útoku, překopl branku, i když byla prázdná a metr od něho. A když byl v brance, tak chytal úplně hovno a trenér řekl, že i kdyby se vysral uprostřed branky, tak by to hovno chytilo víc. Zkusil být trenérem, ale jeho taktiky vypadaly jako plány na postavení horské dráhy. Dokonce zkusil i práci v hospodě u hřiště, ale místo piva dával svoje chcanky a začali rozštípávat jeho bar. Antonovi se začalo říkat močál, protože močil do každého drinku. Močál, dobře! Usadil uprostřed hřiště. Ale zapomněl, že se tam zrovna hrál fotbal a dostal míčem přes hubu. Když dostal míčem přes hubu, rozsvítila se mu nad hlavou velká žárovka. Dostal nápad, bude z místní alfa. Přišel ke každému v zatáčce a říkal, jak mluvit jako alfa. Hej, možele, pojď sem! Trampolínu a řekl někomu, jak jako alfa. Místní lidi ho brali spíš jako místního dementa, který říká jenom, jak mluvit jako alfa. Fuj, co to je? A také šupy ne. Fuj, co ty je? Z peněz, které si vydělal močením do sklenic, si objednal nové kolo. Pojedem dole, tam je rovinka, tak pojedem dole, pak pojedem dole, obočíme doleva, pojedem rovně, pak obočíme doprava, pojedem dole, pak obočíme pravo, pojedem dole a pak pojedeme jenom rovně. Ale když viděl účtenku, posral se a najednou zařval přes celý Mirošov. Neříkej, pokud jsem se. Říkej, mám nášeho v kalotách.